No ty vole, Indy vole. No, a střídá. Lupli mě trenky, že? Hele, na zadávání se střídá. Jo. Je fakt lupli. Oh. Trenky, obojí možná. Tak jo. Já lupli. Na efekt. Tak si můžete dát rošambolši. Tak si to toho uvedeme. Tak jo. Ona to vždycky takový ty gamers kaky líný, že rovnou začnou skateovat, tak Mára je speaker svých závodů, nějaký občas něco speaku. Tak Mára, čau. Ale jsme v Líbeznicích, kámo, skateoval jsem tady asi třikrát v životě. Dal na to, že budu bydlet asi 5 minut odsek za chvíli. Jo. No, přesně si. Tak to budu za chvíli velká, abych tady měl trošku na tu nic. Jezdím často, ale je tady koloběžkářka. No ty jo, kámo, já jsem sem dneska přijel. Hele, já vím, že jste oba spíkři, ale máte jet gejma, ne tady dělat rozhovor. Ale ne, my si rádi pochytáme. Ne, jako super, že sem jezdí tolik lidí, ale zároveň, že se tady, jestli budete koukat na to video i koloběžky, tak jsem naučil trošku pravidla toho skateparku, protože je to strašný. Se snažíte rozjet a někdo vám takhle tam hodí prostě před tím tyho smyká a za 5 minut vidíte tyho, úplně to samý dělat na druhý straně skateparku, není to dobře. Dávejte bacha, jo? Tak co, jdeme na to? Jo, tak jo. Už prohrává. Pojedu tady na zemi na tým hodince. Říkám tomu double grind. Double grind, jo? Prdele, ty vole. To teď nemůžu uznat, kámo. Aha. OK. Na zadávání nejsou dva pokusy. Naštěstí na zadávání nejsou dva pokusy. Já budu dělat tady olíčko přes chod na zem. Na zem. Zem je to kolně, jo. Kluci, nejedni tady kapíme, jo? Tak tady jde, stačí. Ty krok. Přijáme, no, jaká ty? Fajmo, ne? Tady zkusím. Jo. Tak, já udělám, hele, tady na té hubě grind frontside van. Kdo se má ty vole? Zkusím míníčko na ten nebo z toho bengu na flat. Jo, se vrogy. No, jen tak. Oj, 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 oj. Jedem. Tak já udělám flipa tamhle na tom bengu. A prosím vás, vzhledem tomu, že máme jako asociace kampaň s EcoComment teďka, tak sbírejte ty odpadky, jo. Čumte na to, ty vole. Přijím pytel, sebou. Tam je pytel odpadků, ty vole. Já to rozbiju tím flipem. Já jsem se viděl, jak tam zasekne, jo. Šaujic, nevím jak se jmenuje, Six Change třeba, toho bengu na ten sled. Six Change. Bych se tam hrozně zamotal, jsem docela rád, že to nedal. Ale tady Oli North z bengu. Hele, já udělám asi nový spin na tom denžu.
hnusný. Nemůžu být v mainu, protože máme. No, no, no. Yes. Jo? Zkoušel, no. Tyba, dobře. Máš nový trik aspoň, no, o tom to je. Talíčko. To je na rovníčko. Chce most? Hele, tak já pojedu aký na tý bedně a pojedu frontside switch grind. No. No. Dá mu to, já bych mu to uznal. Je to v pořádku. Já bych mu to stopro uznal. Dík, bylo kvůli těm, co jsou sedění. Dík za nový dotek. Pohoda. Zase jdu já. Tak to telo, no. Teď už to Do normy nebo do feky? Je to dal to? Do normy. Do normy. Nedám ti, ho mám málo, to je moje jediný pořádku. Jak to do tý normy neumím moc vracet. Jak nejede. Jo, já jedu, viď? Můžu dělat jako tak, můžu dělat takový jako kombo, prostě tady olíčko z bengu na tu bednu frontside ven? Znáš to? No, jo. Jo? Dělo srandu, ne? Backside. Jo, no, jestli na tady sedí, ne. Nedám mi napít. Jestli vyhraješ, tak ti možná dám napít. Jako zbáš, ne? Horní, dolní. Já zase vlastně, sorry. Zkusím ten grind, olí grind. Se na tu bednu ani nevím. Honza jede na rail. Já mám tady bourá důvky a mám dát. Udělám noli. Dobrý, životně po třetí. Co dále? Pozádu nebo popředu? Noli, předu. Já budu jako Jendinov a řeknu, to neumím. Ne, to neplatí, vole. Já umím noli, vole. Musíš říct přímo, jakoby pokorně vstávám se po kusu. Ne, to nebudu to. Na show, vej, tak si udělám radost, ten hranče. Máš takový štěstí. Přemýšlím, co mám udělat. No slide na railu rovným. Ty vole! Yes! A už nedělej ten šauvit, prosím tě. A teď co budeš tady co zadat? A jo, ten šauvit ho nepotřebuji. Pojedu frontbar na rovným. Ne, to už nedělej. Ne, jo. Já myslím, že to už nedělej. To je trapný. Jsi psychicky rozřezený. Jo, tak dělej šau. Oni říkali, že mám dělat si šau. To už by to mohl ustat. No. Jo, jo. Je happy jako, ten kluk. Jo, budu to prosím, zkusím to, ale jako neudělám to skupem. A já ti říkám, že mě máš poslouchat. Ty musíš dostat nový trik. Napravo to pivo. Napravo to pivo. Vole. A to beru. Mára bere. Jasný. Tak já si popravím ten kromadu. Kamo!
zvedá. Bude to muset zkusit, ne? Ať si. Prediky. Tak.